O Delphi to dneska nebude. Budeme se bavit s Lukášem Kolískem o blockchainu jako technologii. A jsme tu zase já, Honza Novotný, Sergej Forest. A já, Petr Feršman, Stativej. Jsme si pozvali Lukáše Kolíska z CA Technologies a chtěli bychom ho udělat o blockchainu, protože to je termín, o kterém se hodně mluví, ale s kýmkoliv jsem se bavil, tak jsme zjistili, že máme jako základní mezery v pochopení, jak to vlastně funguje, a to jsme ITci, tak jsme si říkali, že to zkusíme narovnat a požádáme Lukáše, aby nám trošku vysvětlil pozadí blockchainu, nějaký detaily, aby jsme byli chytřejší společně. A možná teda na začátek, Lukáši, jestli by ses nám nemohl trošku představit. My se známe z GeoPenSpace, ale diváci tě možná neznají. A jak ses k blockchainu a k těmhle věcem dostal vlastně? Takže ahoj, díky za představení, jmenuji se Lukáš Kolísko, teď pracuji s CA Technologies a k blockchainu jsem se dostal trošku jinou cestou než většina lidí přes kryptoměny. Protože jsem během své kariéry pracoval na různých výzkumných projektech, ať jsem Microsystems na Virtual Java Service kontejnerech. Poslední dobou v Oracle jsem pracoval na aplikaci machine learningu pro detekci anomálií ze síťového provozu. A vlastně tam přes ty distribuované systémy a síťařinu a konsenzus algoritmy vlastně jsem se začal zajímat o blockchain, protože tam vlastně ten konsenzus a vůbec ten distribuovaný systém. A pak vlastně jsem objevil ty další aspekty té technologie. Přišlo mně úžasné, že vlastně to je spojení takového computer science, kryptografie a na těch vyšších úrovních prostě teorie her, governance, ekonomie, což podle mě zase v tolika oborech není. A vlastně pak přišla možnost se tomu věnovat v rámci svého zaměstnání CA Technologies a tím vedla cesta, až jsem do naší vývojové garáže, kde natáčíme tenhle díl. A ještě dodám, jak jsme vůbec přišli na to, že ty jsi ten člověk, se kterým jsme se o blockchainu mohli bavit. Já jsem sledoval, nebo sleduju tvůj blog na médiu a tam vyšla řada článků, který rozebírali třeba možnosti, jak aplikovat blockchain na jiný problémy, než jsou virtuální měny. A vůbec jako některé aspekty tam byly docela hezky rozebrané. Tak to je jako důvod, proč jsme zrovna oslovili Lukáše. A jak jsem říkal, jak jsem se vlastně dostal spíš přes tu technickou část, takže asi nebudu posluchačům, nebudu schopen poradit, co koupit a co prodat, ale právě i zkušenosti z různých vlastně konferencí, kde jsme třeba přednášeli, anebo vlastně potkávání se s lidmi, co se pohybují okolo blockchainu, tak to vedlo k tomu zjištění, že opravdu té technické stránce věci moc lidí úplně nerozumí. A je to trochu taková jako abstraktní malba, že si každý pod tím představí trošku něco jiného, a z toho podle mě i pramení trochu to, že to očekávání od blockchain technologie vlastně odvíjí se od nějakého toho hypu a valuace těch kryptoměn a moc lidí vlastně nevidí do té technologie. To se snažím právě i prostřednictvím z toho blogu nějakým způsobem víc mluvit do té technické stránce, která je určitě hrozně zajímavá podle mě pro lidi, co pracují v IT, aby se o to více lidí zajímalo. Tak jo, tak můžeme se trošku zanořit. Kdybys měl blockchain, princip blockchainu popsat nějak úplně jako krátce pro úplně nezasvěceného člověka, jak bys to popsal? Já bych doporučil přečíst Bitcoin White Paper, tam je to docela... Bitcoin White Paper ještě zrovna není úplně komplikovaný, ale ono je teďka moda, že se píše White Paper, ten je jako prozkušený, pak se píše Yellow Paper, ten je pro trošku hloupější, a pak se píše, myslím, že Pink Paper, který je pro úplně hloupý, takže... přečet White Paper. Ale ono je to vlastně úplně na to taková nejvíc abstraktní úroveň, se dá říct, že blockchain je prostě účetní kniha. A teď se dostáváme do tvýho oboru trochu. A vlastně ty účetní knihy z toho vyplývá, proč je to tak zajímavé, že účetní knihy vlastně jsou listem už někdy prostě první vlastně ty kamenné destičky, no to byla v podstatě účetní kniha.
A čím se to liší, nebo co je specifikum toho blockchainu je, že ty účetní knihy jsou samozřejmě jakoby replikovaný, takže ty počítače, co jsou ty blockchainové síti, některý z nich si drží vlastně kopii té knihy, což je i u centrálních systémů. Banka nemá pouze jednu kopii vlastně té účetní knihy, kde je balanc vašeho účtu, ale ty účetní knihy se tam neaktualizují jakoby centrálně, nějaký, že master by říkal, tenhle záznam se tam přidá, ale vlastně ty účetní knihy, ty vlastníci, co vlastně ty kopie si je aktualizují jakoby nezávisle na sebe, že celá ta síť dojde k nějakému konsenzu, že tyhle záznamy jsou správné, odpovídají těm pravidlům a na základě toho vlastně ty záznamy do toho přidají. Takže to je ten hlavní rozdíl oproti těm centrálním třeba databázím, že vlastně ty záznamy do toho systému se přidávají takhle nezávisle na základě toho konsenzus algoritmu, což všichni mluví jakoby o blocích a o chainech, ale to jádro a vůbec to, čím, díky čemu vlastně Bitcoin přežil nebo zvítězil tam, kde ti předtím selhali, je právě v tom konsenzus algoritmu a pak ještě samozřejmě peer-to-peer sítích. A vlastně ty zápisy do té knížky jsou vlastně elektronicky podepsané, takže tím se vlastně dělá to, že jsem to mohl já, jakože jsem to opravdu já. Přesně tak, vlastně tam ten elektronický podpis slouží vlastně k ověření toho, kde pokud se třeba převádí v těch kryptoměnách, když se převádí účet, tak vlastně tím podpisem já potvrzuju to, že jsem vlastník toho účtu nebo to, co je na té adrese uložené, vlastně k tomu mám ten přístup. Od toho se už u těch moderních sítí trošku ustupuje, že vlastně tam se není to vázané jenom jakoby ten privátní klíč, že to má celou řadu problémů a spoustu milionů dolarů vlastně zůstalo v té síti zamknuté, protože se ztratili klíče, byly ukradené, takže tam pak se vážou třeba ty operace na ty identity, které jsou taky na blockchainu. A to pak třeba umožní, že když ztratíte klíč, nebo když máte prostě peněženku a ztratíte ho a nemáte papírovou zálohu toho privátního klíče, tak pak pomocí nějakého protokolu je možný vlastně jakoby změnit ten klíč a získat zpátky přístup k tomu. A co se musí odehrát, aby se ta transakce objevila v té účetní knize? Asi nejlepší příklad, že hodně lidí vlastně zná Bitcoin nebo Ethereum nebo Monero a podobné kryptoměny. Vlastně můžeme si dát příklad vlastně, že Alice, typicky v kryptografii Alice a Bob. Alice chce poslat Bobovi nějaké peníze, a což znamená, že vezme nějakou, připojí se nebo na mobilu si odebře svoji kryptopeněženku. Ta kryptopeněženka v sobě má ten privátní klíč a vlastně z té sítě zná, které transakce patří té Alice. A Alice pošle transakci na adresu Boba. Ta transakce se broadcastuje do sítě a v té síti vlastně ty transakce se dostávají až k minerům a mineři skládají ty transakce do bloků. Takže vlastně ten název jakoby blockchain vychází z toho, že je to řetězec bloků. Ty transakce, ta účetní kniha, tam je důležitý samozřejmě pořadí těch transakcí, takže v tom bloku ty transakce jsou uspořádány nějakým pořadí a ty bloky potom jsou mezi sebou pospojovány dohromady. A tam je právě ta důležitá věc, jak jsou spojený dohromady. A to funguje tak, že u toho bloku vlastně z těch transakcí se postaví, nebo úplně zjednodušeně se jakoby spočítá hash, takže pro ten blok, pro nějaký libovolný množství dat se spočítá prostě unikátní číslo z nějakého menšího prostoru, hashovací funkcí, a ta se vloží do následujícího bloku. Což vlastně znamená, že pokud byste zaprvé, že kdybyste chtěli porovnat dva chainy, tak vám na tom stačí pouze to jedno číslo. A druhý efekt toho je, že pokud vlastně změnili byste cokoliv uprostřed třeba toho blockchainu, tak vlastně musíte přepočítat všechny ty bloky až do toho posledního bloku. Pak se ještě teda dostanu k tomu, jak to vlastně zabezpečí ten blockchain. Takže ti mineři vyrobí blok,
a pak dělají, pak vlastně nastupuje ten konsenzus algoritmus, úplně nejznámější je proof of work. A spočítat ten hash dneska s dnešní výpočetní sílou je prostě to nenáročná operace, ale co se používá je, že vlastně ten velikost nebo ten hash je omezený nějakým způsobem, musí splňovat nějaký pattern, musí být menší než nějaký číslo K. A takže vlastně co ti mineři v Bitcoinu a vlastně ve všech nebo ve většině blockchainů, které používají podobné hashovací funkce, oni vlastně hledají náhodné číslo do toho bloku tak, aby jim ve výsledku vyšel hash, který matchuje ten pattern. A možná mohlo se to vlastně důležitý říct, že vlastně že udělat takovou, jako proč se tohle to vůbec dělá, že jo? To je vlastně double spending problém, jo? Že vlastně říct to, že já převádím 1000 korun z mýho účtu někam, tak na to by mi stačil elektronický podpis, ale právě problém je, když bych řekl, tady se má zaplatit tobě 1000 korun a ještě 1000 korun někomu jinému, tak vlastně oba jsou platný, ale vlastně jenom jeden z nich se může províct, že jo? A to vlastně celý ten problém, vlastně proč blockchain existuje proto, aby vlastně zabránil tomu double spendingu, proto, a tím vlastně to se řeší tím, že tam je právě ten proof of work, tam je zbytečná práce, která vlastně slouží k tomu, aby se věnoval výkon na něco, a to nebylo úplně zadarmo, a tím se vlastně jako prokázalo to, že se na tom něco jako oddělalo. Teď no, otázka, jestli tohle je přesný. Mně se zdá, že ten proof of work. Tam je hrozně důležité to říct, že to je ten double spending. Řeší a právě proto tam je ten konsenzus. A protože by si mohl vypočítat kdokoliv jakkoliv, tak se právě dělá ten proof of work. A to je to, o čem povídáš. Double spending problém je teda přesně, to je specifický problém pro kryptoměny. A to je i důvod, proč vlastně Bitcoin se udržel, že jako první vlastně v roce 2008 Satoshi Nakamoto, dodnes taková mýtická postava, že nikdo neví, kdo to byl, jestli to byl jeden člověk, skupina věců, právě vydal ten white paper, kde popisoval systém peer-to-peer cryptocurrency a podařilo se mu to vyřešit nebo spojením několika technologií na globálním měřítku bez centrální autority. Ten double spending problém je přesně o tom, že prostě když mám nějaký jakoby digitální asset, tak virtuálně zadarmo ho můžu milionkrát do nekonečna jakoby kopírovat a použít ho třeba k placení. A tohle právě řeší ten konsenzus algoritmus. A jak jsem teda říkal, ty mineři vlastně hledají to číslo, složitost je nastavená tak, aby v případě Bitcoinu byla 10 minut, Litecoin má třeba 2,5 minuty, Ethereum má, myslím, že 20 vteřin zhruba. A to všechno probíhá, vlastně tahle loterie probíhá úplně jakoby nezávisle, oni se nijak nesynchronizují. A když to ten miner vyřeší, tak to announce do sítě, a on to dělá, protože on si do toho bloku sám teda z Coinbase transakce právě získává vlastně ten svůj výdělek, se mintují ty bitcoiny, plus on dostane vlastně fee, které jsou připojené k těm transakcím. A teď to může nezávisle, a on to teda announce do té sítě a ty nody v té síti si vezmou ten blok, zkontrolují a když je validní, tak si ho připojí do toho chainu. Ale protože může nastat to, že vlastně jak je to úplně asynchronní a nezávislý, decentralizovaný, tak těch vítězů může být jakoby virtuálně ve stejném čase několik. Takže ten blockchain se vám může začít větvit. A to se právě řeší tím, že jako ten hlavní chain se bere ten chain, na kterém se potřebovala v případě třeba toho Bitcoinu nejvíc práce, největší energie, vždycky jakoby nejdelší chain. A tam právě nastupuje to, jak se řeší, kdybych teda byl vlastně miner, který by chtěl udělat ten double spending problém, tak co já vlastně udělám je, že vytvořím vlastně dva bloky, kde v jednom bloku ten daný amount nebo tu danou hodnotu pošlu na jednu adresu a v druhém bloku ji pošlu jakoby na druhou adresu a tyhle oba dva bloky announcenu do sítě, ale vlastně tím, že se vždycky bere ten nejdelší chain, tak se mi to vlastně ta transakce dostane jenom do toho jednoho chainu a nedostane se do toho druhého chainu, protože ty transakce jakoby v těch kratších chainech, co se pak s nima děje, ty se jakoby opustí a zpátky se vrátí do toho seznamu
ze kterého vybírají ti mineři. A to je vlastně i základ toho, jak funguje nebo princip 51% útoku nebo majority útoku. A to je to, že ta pravděpodobnost, že se stanu vítězem, je uměrná jakoby té výpočetní síle, kterou mám. Takže ono je to vlastně loterie, kde já sázím tu energii, kterou jakoby pálím, ten miner pálí, abych získal nějakou pravděpodobnost, že vyhraju v té loterii a získám tu odměnu třeba v bitcoinech. A on kdyby ten miner nebo mining pool získal převahu 51%, tak on vlastně co oni můžou udělat je, že přesně pošlou jednu transakci třeba na kterou si potom vyberou v cache na burze a zároveň si na pozadí vlastně minují jakoby druhý chain, který oni potom, když broadcastnou, tak vlastně ta první transakce, kterou oni už jakoby vycashovali, v tom okamžiku je revertnutá a zmizí. Hmm. Takže tímhle způsobem vlastně může probíhat ten útok vlastně tou majoritou. Ještě mě prosím tě osvětli, a v těch transakcích chodí prostě paralelně tisíce. A ty jsi říkal, že vlastně v rámci toho bloku vždycky je seřazený seznam těch transakcí. A teď vlastně těch minerů je taky velké množství, tak on má každý ten blok má vlastně seřazený z jiných transakcí v jiném pořadí. Můžem. A vlastně důležité je potom, až se spočte ten hash, nebo až se vypočte to správné číslo, tak ve chvíli, kdy se to teda announcne, že to má se zařadit do té účetní knihy, tak se to bere od toho vítěze. Takže ty různé kopie, takže ta jedna moje transakce, kterou dám, tak to taky dávám něco jako na burzu, kde si potom chmátnou prostě ty mineři a začnou nad tím počítat. Přesně tak. Oni si vlastně ty transakce dostávají do něčeho, v případě Bitcoinu, čemu říkají mempool, kde opravdu všechny oni si dávají ty transakce a typicky, protože se samozřejmě chovají ekonomicky a ty transakce k sobě mají připojené nějaké to fee, tak oni si vyberou, nebo ten algoritmus je může být složitější, ale úplně v nejjednodušším případě si vyberu, že velikost bloku je omezená horních x transakcí, tak abych měl největší zisk. A oni dělají i validaci, protože samozřejmě nechtějí jakoby zvalidují, že ty transakce vlastně, že je splněný, že tam není double spending, že vlastně to, co se převádí třeba v té transakci, odpovídá tomu zůstatku, který jakoby byl na tom, že ty transakce prostě odpovídají a to potom announcenou, ale i ty vlastní nódy, když to ty full nódy, které mají opravdu tu plnou databázi, vlastně potom provádí validaci a připojí pouze ten validní blok. Takže jakoby tvoje transakce se může zároveň ocitnout v různých blocích a může se tam ocitnout na různých místech, ale v tom finálním blockchainu se vyskytne jenom, vlastně vyskytne jenom jednou. Mhm. Jak je teď dlouhý ten plný blok u Bitcoinu? U Bitcoinu ty bloky jsou megabajtové. Ne, já myslím, jak velký blockchain, jako ta databáze, když to řeknu, kolik giga to má. Přesně to. Já myslím, před rokem už bylo nějakých 50 giga, kolik to je teďko. To se přiznám, že u Bitcoinu přímo nevím. Tam právě se řešilo, co má třeba rozdíl je mezi Bitcoinem a Bitcoin Cash je vlastně velikost toho bloku, protože blockchain, vlastně nebo toho jednoho bloku, že čím větší máte blok, tím víc transakcí naraz se dostane té 10-minutové frekvenci, takže tím se jakoby zvýší propustnost té sítě, ale má to zase nějak efekty na druhou stranu. I z hlediska bezpečnosti té sítě, protože spoustu vlastně těch full nodů, tím vám potom rychleji roste ten blockchain samozřejmě a je to náročnější vlastně na ty nody, takže některé nody vlastně, které běží třeba na nějakých úplně jakoby ne výpočetně silných počítačích by z té sítě vlastně odešly třeba do jiné sítě, takže ono to je tam musí existovat nějaký balanc. A ještě u toho vlastně blockchainu, u těchto blockchainů, kde se vlastně nějakým způsobem závodí o to, kdo získá, jakoby, kdo vymajnuje ten blok, tam je potřeba vlastně pochopit, že pořád to, že ta moje transakce, že nebude jakoby vrácená, je pravděpodobnostní funkce. Protože, jak jsem říkal, že ten chain se může větvit a potom prostě přijde to rozhodnutí, že který vlastně se stane tím hlavním blockchainem a pokud je to vaše transakce v tom vedlejším, tak může se jakoby vrátit a teoreticky vlastně nemusí proběhnout. Takže
třeba u toho u Bitcoinu je potřeba počkat alespoň 6 bloků, kdy máte jakoby dostatečně velkou pravděpodobnost, že ta transakce už zůstane permanentní, což znamená, že je potřeba vlastně počkat hodinu. Hmm. U těch rychlejších blockchainů jste řekli, že je to vlastně ta pravděpodobnost, že potřebujete kratší čas, ale tím, že ta frekvence generování těch bloků je větší, tak je zase větší pravděpodobnost, že se ten blockchain bude větvit. Takže to není jakoby takhle úměrný tom. Co možná na začátku trošku nepostřehl, to znamená, ten blok se uzavírá třeba u toho Bitcoinu nejdéle po 10 minutách, anebo pokud přesáhne velikost? Nebo ne, tam to není omezený velikosti, takže tam je vyloženě daná frekvence, ta jakoby generování bloku na základě toho, že se naplní, se používá v private blockchainech, ale v public blockchainech je ta frekvence jakoby v průměru daná. On, jakoby tím, že ten Bitcoin byl i první, tak se ta frekvence nastavila jakoby dost konzervativně. Takže oni v těch public blockchainech fungují dneska jakoby s kratší frekvencí. Má to prostě tu nevýhodu, že se vám ten blockchain může větší pravděpodobnost, že se bude větvit, takže musí se čekat jakoby navíc potvrzení. Ale obecně tam taky jde o to, že vy máte jakoby ohromný, jakoby decentralizovaný, distribuovaný systém a potřebujete, aby se ty transakce jakoby zvládly rozšířit jakoby celým tím systémem. Proto je vlastně i nastavená tato frekvence. Právě vždycky, když slyšíme, jako jak všechny problémy na světě může řešit blockchain, tak já si vlastně vždycky říkám, jako když blockchain je vlastně multimaster databáze s velmi nízkou rychlostí zápisu, že jo? Kolik to je kilobajtů, jako to je, ani by se nedá říct v kilobajtech skoro. A vlastně, co mě tam jako zaujalo, bylo vlastně, že potom, když dělám vlastně ty převody, tak oni vezmou tu kompletní historii a jednou prostě, jestli opravdu tam ten převod je udělat a podle toho teprve provedou tu kontrolu. No, oni samozřejmě ty nody to nepočítají vždycky od začátku. Ne, oni si drží něco jako work state, kde vlastně to mají dopočítané. A na základě toho oni pak jakoby to ověření dělají rychle. Ale přes tu síť teče jakoby ohromný množství dat. Třeba u Ethereum, kdybyste chtěli běžet full node, tak to na normálním harddisku vlastně nestíhá se zapisovat, ale ten vlastní chain je docela lehkej, ten je podle mě v desítkách gigabyte, ale potom jakoby ten stav je ohromný. Tam právě třeba co mnoho lidí třeba si neví nebo neuvědomuje, že v tom v Bitcoinu a v některých dalších blockchainech, co vlastně vychází z bitcoinové specifikace nebo z toho kódu, ty transakce, tam se pracuje s něčím, čemu se říká unspent transaction output. To je jakoby, ten blockchain je v podstatě nestavový a to se dá fakt jakoby přiblížit, jako když máte peněženku, jo? Že vlastně on, když posíláte peníze teda Bobovi, tak vlastně on se podívá, který jakoby unspent transaction output je ta peněženka, které vám patří a z toho vlastně on poskládá první větší částku a všechny pošle jakoby na tu adresu a change vám vrátí zpátky. Třeba Ethereum, což je vlastně blockchain druhé generace, ten už je jakoby stavový, že tam vlastně máte normálně jakoby account a ten si drží nějaký stav a to je právě ten velký objem dat, který se v té síti přenáší. Ale když ještě jsme se bavili o tom, že ty nabízíš nějaký fee na tu burzu a ono se ti to může zpracovat jako rychle nebo pomalu, existuje nějaká šance, že se ti to jako nespracuje vůbec? Že si třeba nabídl málo? Existuje, no. To bylo v prosinci, v listopadu, to bylo, ty poplatky byly snad $5 nebo kolik si musel dát, aby se tam vůbec dostal? No, jako kdybyste dali nulový fíčko, tak existuje velká pravděpodobnost, pokud bude dost furt provoz na té síti, že vlastně ten miner to vůbec nikdy nezařadí do toho bloku, protože to pro něj nemá ekonomický smysl. Mm-hmm. A to bylo v tom fakt jsem si dával velký poplatky, aby se to stalo. Většina těch peněženek nějak určuje tu cenu, kolik se má dát a vlastně automaticky navrhne to fíčko, aby si se dočkal. Jako.
Oni existují, to málo. Existují servery, které právě počítají nějaký ty průměrné hladiny fíček a podle toho vám nabízejí. Takže tohle vlastně opravdu, ta bezpečnost je tam založena v tom případě těch bitcoinů, litecoinů a podobných na tom proof of work, ale hlavní nevýhoda je to, že se tam opravdu pálí ohromné množství energie a pak vlastně ty všichni ostatní mineři vlastně v tom okamžiku, kdy se announce, že někdo vyhrál, tak oni to zahodí. Výhoda toho algoritmu je, že je ohromně odolný, že se nepředpokládá, že ani v příštích 20 letech vlastně to budou schopni nějak kvantové počítače jakoby napadnout ten algoritmus, že daleko dřív přijde prolomení prostě klíčů a těch podpisů, protože dneska jak ty ASIC minery a vlastně jsou ohromně rychlí. Takže a ty kvantové počítače nebudou mít tak velkou frekvenci v dohledné době. Takže je ohromně odolný a vlastně ta síť funguje 10 let a nebyl tam vlastně až na několik jakoby chyb. Vlastně nikdy to nebyla jakoby napadnutá nebo ten algoritmus. A vlastně je dobrý rozumět tomu, že ta síť je tak bezpečná, jak vlastně velká výpočetní síla za tou sítí je. Takže jakoby napadení dělat ten 51% atak na Bitcoinu by stálo ohromný množství peněz. Ale třeba na těch malých blockchainech, kde není zatím tolik výpočetní energie, tam by stál daleko míň. Já vím, že právě vždycky lidi říkají, jako, že Bitcoin je hrozně drahý, ale vlastně ve chvíli, kdy ho bude počítat půlka počítačů, tak v vozovkách kromě toho z toho se nestane nic a bude to vyhrát polovinu energie. Ono i kvůli té energie a dalším věcem se právě hodně prosazují vlastně jiné algoritmy. Ono i těch konsenzus, ten proof of work, že je takový jakoby nejjednodušší, ale spoustu sítí už někdy od roku 2000, myslím, že Peercoin byl první, který používal proof of stake, což je další dost populární to algoritmus. Tolik nespotřebovává energie. Ten právě v podstatě spotřebovává úplně minimum energie. Oni ty blockchainy většinou jakoby je kombinují, ale primárně proof of stake se dá vlastně vysvětlit, že funguje dost podobně jakoby jako úrok. Což znamená, že čím vlastně větší máte jakoby vlastnictví třeba těch coinů v té síti, tím zase větší je pravděpodobnost, že dostanete možnost minovat ten blok a získat vlastně z toho tu odměnu. Takže vysvětlení proof of stake úplně funguje velmi podobně jako úrok. A i proto se trošku nelíbí některým lidem z kryptokomunity, protože to může vést na to, že vlastně ti bohatí se budou stávat ještě bohatšími. A má třeba některé problémy. Teďka ten na proof of stake z těch velkých blockchain bude přecházet nějaké dohlednější době Ethereum. A tam specificky třeba pro tenhle konsensus algoritmus je zase problém jakoby nothing at stake. Protože byste jakoby teoreticky mohli vygenerovat dva bloky podobně, jak jsem vysvětloval, že v jednom ty samé peníze pošlete na adresu A, tam je vyberete, v druhém je pošlete na adresu B. A vlastně ten algoritmus musí tohleto kontrolovat a v tomhle okamžiku vy jakoby přijdete o ten stake, o ty peníze, který necháte někde jakoby zamknutý, abyste měli možnost vlastně minovat, právo minovat ty bloky. A proto se říká, že je i bezpečnější než proof of work, protože v tom proof of work, když uděláte jakoby neúspěšný útok, tak vám ty minery fyzicky zůstanou. V tomhle proof of stake, v tomhle okamžiku se proběhne něco jakoby slashing, přijdete vlastně o ty peníze, takže jakoby vám schořela jakoby minovací farma. Peníze na toho, abych mohl dělat to a čím víc vlastním peněz, tak já jako dám prostě milion na to, abych počítal síť, když to řeknu, a pak dostávám prachy. O tom se ale nemůžu s tím operovat. To se nic nepočítá, ne? Můžeš to trošku jako detailně vysvětlit, ten proof of stake? V tom proof of stake v principu vlastně neděláte jakoby tuto práci, nebo úplně přesně tam furt někde na pozadí z nějakých technických důvodů, třeba částečně proof of work a i v té první fázi, kdy se bude přecházet Ethereum, je to furt tam bude vlastně se používat proof of work, až každých 50 bloků se použije proof of stake, ale technicky to jakoby není potřeba, i fakt co uděláte, jakoby dáte jakoby zálohu, nějaký ten coin, třeba já myslím, že oni chtějí mluvit tisíc a víc Ether, dáte do zálohy,
a na základě toho vlastně získáte prostě pravděpodobnost úměrnou tomu stakeu, že budete moct vyrobit nový blok. Mm-hmm. A v tom novém, z toho nového bloku tam už se nebudou, tam už se nebude to inflační, nebudete získávat jako bitcoinu vlastně v každém tom bloku nějaký ty mintovaný nový bitcoiny, ale bude to na základě těch fees, které budou připojené k transakcím. A teďka vygenerujete ten blok a pak tam jsou samozřejmě validátoři, kteří ten blok kontrolují, a když se vlastně přijde na to, že jste se chovali jakoby špatným způsobem, že jste třeba chtěli udělat ten double spending, tak v tom případě vy přicházíte o ten stake. A jakým způsobem se mi zvětší ta pravděpodobnost? Já dostanu nějaký jakoby rozsah třeba těch hashů, v rámci kterého můžu pracovat, který je nějak rozdělený, nebo... Ono to celý jako u toho Bitcoinu je, že vlastně je to jako, že ty tam toho bloku, ty prostě řekneš, hele, tady potvrzuji tyhle ty operace, a teď tam teda se počítá to číslo, aby vycházelo ten součet nulovej, ale tady prostě řekneš, OK, já vsázím $1,000 na to, že to takhle podepíšu, a pak se zřejmě nějak losuje, kdo přesně dostane ty peníze, a podle toho, kolik si tam dal těch peněz, tím větší je ta pravděpodobnost. No tomu právě nerozumím, protože jakmile se losuje, tak to už je zase nějaký centrální losovač. To nemusí být na centrální, nebo to může být je to právě úplně zjednodušeně se dá říct, že to je právě vlastně se získá nějaký prostor těch hashů, a na základě to ten je úměrný, vlastně ta velikost stakeu je pak jakoby úměrná tomu. Jo, tak jsem si to myslel správně. Že vlastně ty bohatí hlasují o tom, nebo ty, co tam dali ty prachy, hlasují o tom, jak má ten blockchain vypadat do budoucnosti. A on celkově tam ten systém je navržený tak, že by zase potřebujete, abyste jakoby zabránil tomu, že se to bude nějakým způsobem centralizovat. Nevýhoda toho proof of stake je, že musí být člověk online, takže nebo měl by být 24/7 ten stroj, který je zapojený v tom proof of stake online, protože když není online po nějakou dobu, tak ta síť ho zase penalizuje a může přijít jakoby o část toho stakeu. Takže to není jenom, když jakoby, řekněme, nehlasuje, ale i v případě, že jakoby nebyl by připojený vlastně k té síti a neúčastnil se toho konsenzus protokolu. A je docela zajímavá přednáška, určitě doporučím na YouTube, právě Vitalij Buterin mluví o tom jakoby ekonomickém modelu, a myslím, že i pro ne-IT člověka je docela to zajímavé, to je jakoby ta governance část toho konsenzu, jak jakoby ty jednotlivé parametry toho systému nastavit tak, aby zůstal jakoby decentralizovaný, aby ty nódy vlastně byly, ti mineři byli, validátoři byli ochotní, nebo aby byli motivovaní se chovat jakoby správně, aby proto měli typicky jakoby ekonomický motiv. Existuje nějaký ještě další druh toho konsenzu? My jsme tady měli proof of work, proof of stake, a je ještě nějaký další přístupy k tomu? Vlastně ještě do téhle kategorie jakoby vylepšení, nebo většina těch ostatních algoritmů jakoby vychází hodně z těch proof of work a proof of stake s nějakou jakoby modifikací. Třeba ty moderní blockchainy jako EOS používají delegated proof of stake, protože jim to ještě jakoby zrychlí, že ne vlastně jsou tam nějaký jakoby vybraní validátoři, kteří jsou delegovaní těma ostatníma nódama, a ti provádí validaci. A pak je jakoby úplně druhá skupina algoritmů, které jsou vyloženě jakoby voting based, že tam jsou přímo, které se používají hlavně v private blockchainy, že tam přímo delegovaní nebo přímo určené nody, které dělají tu validaci a vlastně volí ohledně toho bloku, a v případě, že tam je nějaké kvórum, prostě určitý procento těch volitelů zvolí, že ano, tak v tom případě ten blok je okamžitě jakoby finalizovaný. Takže tam to je právě hodně důležitý třeba v těch enterprise use casech, že tam opravdu není, že ta transakce má nějakou pravděpodobnost, že nebude revertovaná, ale že vlastně okamžitě finalizovaná. A tam patří právě různý varianty něčeho, čemu se říká Byzantine fault tolerant algoritmy. Když se zeptám na problémy, které jsou s tím spojené, hodně se mluví jedna, která o tom, že to časově trvá dlouho,
že to v podstatě není na nějaký to, že jdu na kafe, zaplatím tím kafe, protože ten kavárník, jestli jsem to správně pochopil, tak hodinu si nemůže být jistý, jestli reálně za to kafe ty bitcoiny dostane, nebo ne. Je nějaká, nebo jak se ta síť popasovává s tím problémem té rychlosti? Ono vlastně třeba jako v případě platby za kafe už jakoby reálně třeba při použití Litecoinu už během vlastně několika vteřin dostane potvrzení. Tam spíš třeba v těchto těch případech, kdy jde o to se jakoby dělat mikroplatby za kafe a tak, jde tam o nastavení toho rizika. Takže já, když bych prováděl velkou platbu, já nevím, kupoval auto, tak pak jakoby ten prodejce by měl počkat alespoň tu hodinu, aby si byl jistý. V případě, že je to platba za kafe, tak tam má riziko, že třeba přijde teda o 1 euro nebo třeba o 40 korun a tam mu jakoby stačí jakoby jedno potvrzení. Ono je třeba dobrý, i hodně se to porovnává jakoby s propustností Visa sítě, která zvládá prostě 10 000 transakcí za vteřinu. Ale tam je zase potřeba říct, že když se to srovnává s blockchainem, tak zase tam jakoby ten clearing, než se udělají všechny hopy přes ty banky v tom protokolu, prostě trvá třeba lokálně den, dva, přes hranice to trvá třeba 5 až 8 dní. Než to vlastně i u těchto těch kryptoměn nebo u těchto těch blockchainů, sice vlastně ta transakce jako taková, to potvrzení nedostanu okamžitě, negarantuje mi to tam ta Visa, ale vlastně pak už ta transakce je jakoby finalizovaná, ať se jedná kdekoliv po světě, prostě během třeba desítek minut nebo během minut u těch blockchain. A já jsem ještě slyšel o tom, že tam je nějaká síť Lightning Network nebo něco takového, která mění ten způsob, jakým jsou vypořádávány ty platby, že by to mělo zvětšit prostupnost a rychlost zpracování. No vlastně to je teďka jakoby to, co se říká, že vlastně teďka to, co se řeší v tomhle roce v té blockchainové technologii, kde už se začíná považovat, že ta první vrstva, ty základní blockchainy už je nějak jakoby etablovaná a funguje a snaží se přijít právě řešením, který by vlastně umožnilo třeba frekventované transakce mimo blockchain, třeba ten Lightning Network, který souvisí teda s Bitcoinem. Tam vlastně jde o to, že ty třeba pokud my dva bychom spolu chtěli jakoby obchodovat nebo třeba hrát nějakou hru a chtěli bychom prováděli hodně velké transakce, hodně velké množství transakcí, tak vlastně na tom blockchainu si mezi sebou otevřeme kanál. Tam můžeme jakoby mimo ten blockchain jenom mezi sebou provádět ty transakce a potom, když třeba dohrajeme tu hru nebo ukončíme vlastně nějaký ten scénář těch transakcí, tak se to zpátky jakoby uzavře na ten hlavní chain. Takže tohle řešení vlastně těch, co mu se říká, jakoby stavový kanály nebo obecní stavový kanály, v případě teda Lightningu to není obecní stavový kanál, ty mají právě za cíl jakoby udělat offloading, že nepoteče tolik transakcí že vlastně ty strany můžou jakoby provádět ty transakce mimo ten chain a pak jakoby zpátky udělají vlastně zápis o nějakým konečným zůstatku na ten main chain. Ale je tam prostředník, kterýmu se věří do té doby, než se to dostane do účetní knihy toho blockchainu. No prostředník, vlastně ty dva lidi, co jsou účastníci toho kanálu, jakoby musí věřit, a tam je právě rizik, nebo problém je, že vlastně musí zůstat online tak, aby jakoby ten jeden jakoby nevyblokoval druhýho nebo nezavřel ten kanál. Takže ono to má celou řadu problémů. Pak je to vlastně složitější, že ty kanály jakoby se z nich vytváří síť, že je tam několik prostředníků, kde vytvořím kanál k jednomu a ten má prostě kanál dál a dál, že takhle můžu jakoby mimo tu síť probíst jakoby platbu až k nějakému dalšímu, se kterým mám přímo otevřený kanál, protože to otevření kanálu samozřejmě taky jakoby něco stojí. A druhá věc, která se hodně řeší, je právě protože u tohohle stavového kanálu tam musím mít při tom otevření, vlastně mám daný přímo
přímo, kdo jsou jakoby účastníci. Druhý řešení jsou vlastně sidechainy, že mám jakoby opravdu vedle blockchain, tam je třeba Lumix, který se specializuje na hry, kdy vlastně ta celá hra se odehrává na nějakým jakoby odevřu kanál zase, nebo odevřu ten sidechain. A hlavním blockchainu potom celá hra se odehrává na nějakém sidechainu, který je rychlejší, nepotřebuje tak zabezpečený, a pak zase vlastně se to zpátky jakoby udělá settlement a zapíšou se třeba ty zůstatky na ten hlavní, mm-hmm. na ten hlavní chain. Takže v podstatě něco jako v Gitu branchování. No, jde o to, že nejde tam jenom o tu rychlost, ale prostě jakoby dělat, dejme tomu psát aplikace nad blockchainem je problém nejenom kvůli té propustnosti, ale i kvůli ceně. Jo, že to je hodně ty drahé. Ty poplatky, no. Když to je $5 potom za transakci, tak to vychází drahé. Takže to vlastně to se říká, že teď se vlastně ty firmy, co inovují blockchainu, právě soustředí jakoby hlavně na tu druhou vrstvu. Ale třeba co se týká poplatku, tak třeba NIO, což je teďka jakoby, co se hodně prosazuje, jakoby jeden z nejinovativnějších blockchainů, ten vlastně ty transakce je možný dělat bez poplatku, používá teda delegated proof of stake, zase se tam teda vlastně musí jakoby stakeovat za ráma, za CPU, ale když je uvolníte, tak dostanete ten stake zpátky, takže jakoby už začínají se objevovat řešení, které umožní třeba fakt nad blockchainem psát jakoby interaktivní hry a podobné věci. No a další z hodně diskutovaných jakoby problémů nebo jakých úzkých míst blockchainu je energetická náročnost. Já jsem někde dočet se, že to jsou desítky kilowatthodin na podepsání jednoho bloku nebo uzavření bloku. A nebo nějaký, work, jsem si, že nějaký snad jako 900, jsem si teď počítal aktuálně, nebo hobby, možná i několik tisíc jakoby korun přepočtu to stojí uzavřít ten jeden blok. To je přesně díky tomu, že vlastně ta výpočetní síla toho blockchainu ku podivu, i když vlastně cena těch kryptoměn jakoby klesá, takže ti mineři už dneska jsou docela blízko i v těch zemích, kde je levná energie k nějaký jakoby rentabilitě. Ale opravdu, že vlastně pouze ten jeden, co spočítá ten hash a ostatní všechny tu energii zahodí. A to je právě jeden z důvodů, proč vlastně většina těch nových blockchainů, jakoby ty druhý generace a další, už nepoužívají ten proof of work, ale používají proof of stake, nebo existují třeba další jakoby zajímavé, třeba proof of elapsed time, který se používá v private blockchainech, který je energeticky nenáročný. Nevýhoda je, že potřebuje teda, vlastně ten funguje tak, že každý ten nód, co dělá validaci, si náhodně zvolí číslo a potom po tu dobu toho čísla, po tu dobu potom jakoby čeká a pak vygeneruje blok. A samozřejmě, aby tohle fungovalo správně, tak právě to musí běžet jako ve speciálním SGX environmentu, který mají Intel procesory, tak, aby se dalo prokázat, že vlastně jakoby nepodváděl, že existují. To znamená, on v podstatě, to je jakoby náklady ušlý příležitosti. On prostě si jako sám sebe zablokuje, zaslípuje na určitou dobu. Přesně tak. Nevyužívá ten procesor a to je v podstatě ta cena, kterou jakoby platí. No, vlastně tím se řeší, jakoby, tím se řeší ta distribuovaná loterie. Řekl pravdu, že opravdu výběr toho, kdo minuje ten blok je náhodný. No. No vlastně, že k tomu proof of work, ona ta cena hrozně odpovídá, jako ty náklady, ta energetická spotřeba odpovídá jako ceně Bitcoinu, protože ve chvíli, kdy ty těžaři zjistí, že se to nevyplatí a půlka z nich to zavře, tak se vlastně tej v druhé půlce zdvojnásobí pravděpodobnost, že dostanou tu odměnu, která bude jakoby furt stejná, a tím pádem najednou bude poloviční energetická jako náročnost toho Bitcoinu. Toho Bitcoinu teda, se furt bavíme o těch kryptoměnách, ale toho Bitcoinu tam je to trošku specifický díky tomu, že vlastně ten algoritmus, kde se používá ETH256, se dá hrozně zrychlit právě pomocí těch ASIC minerů, specificky navržený na to vody. Takže ti velký těžaři používají právě jakoby specifický hardware, takže pro ty minery není jednoduché utéct jakoby k jinému, můžu to jako vyhodit. A není pro ně jednoduchý utéct jakoby na jiný blockchain, protože tam se to tam vlastně nemůžou použít ten miner.
Takže třeba sítě jako Ethereum a další, které používají jiný algoritmus a dají se třeba těžit na grafických kartách, tak tam jakoby to riziko, že by z té sítě vlastně utekli ti mineři. Když se to vyplatí, tak je vypnou, že jo? Chceš tady jako prodělat peníze, ale jde o to, že oni každou chvíli řeší, jestli tam ty náklady za tu elektřinu jsou menší, než to, kolik vydělá. Když je to prostě větší, tak to vypnu. Rozumím. A kdyby se to nevyplatilo. Rozumím. A v tu chvíli se ostatním zvedne pravděpodobnost. Takže vlastně ta cena je taková proto, protože se to vyplatí. A jakmile se to vyplatí méně, tak všichni sklesnou pod to zase, aby se to vyplatilo. No, z globálního pohledu, že to, co mě na tom vadí, je to neuvěřitelné množství vyhazování elektřiny oknem. Jako. Jo, ale a ten proof of stake to řeší vlastně. To jsem se právě chtěl zeptat. Ve chvíli, kdyby se chytly tyhle inovativnější přístupy, tak by se dalo říct, že ta faktická náročnost zpracovávání těch distribuovaných transakcí by se dala přirovnat k tomu, jak to prostě funguje v bankách, že by to opravdu bylo i konkurenceschopný. Jako energeticky vůči bance bych řekl, že jako ne, protože tam těch počítačů vždycky musí být víc, jo, než je to v té bance, ale tak to bude stokrát tolik, co banka. Jako. Tak jakoby úplně nenutně. Já si třeba myslím, že jako budoucnost není v tom, že bude existovat jedna jakoby globální blockchainová síť, ale že bude těch sítí prostě existovat několik a tam potom už třeba nebudou mít jakoby tolik nodů, nebude tam, bude tam daleko jednodušší ten algoritmus a pak právě vlastně ty transakce třeba budou jakoby používat tu velkou globální síť vyloženě jakoby kotvu jako k ověření, protože už oni všechny ty myšlenky, jako o kterých se tady bavíme, to je věc jakoby z minulého století, všechno z toho bylo vymyšlené prostě 70. 80. letech, jo. Takže trošku takový jsme se bavili v minulém století o páře, jo. Tam šlo o to, že se to všechno spojilo dohromady a dnešní vlastně internet a technologie to nějak jako umožňuje. Takže tohle, ono se to na každé konferenci se tohle téma řeší, protože to je taková věc, kterou jakoby všichni rozumí, ale jako z dlouhodobého hlediska si nemyslím, že tohle bude problém nebo něco, co by tu technologii blokovalo. Mm-hmm. A myslím, že to je taková pěkná tečka, že bych možná ukončil tenhle ten díl a pak bychom se vrátili k dalšímu, to je k praktickému použití blockchainu. Já jsem třeba viděl meditaci na založenou blockchain. Ne, nebyla to náhodou náboženská sekta. Náboženská sekta. Tak to jsem viděl. Tak jo, no, tak jo, ale těšte na další díl. A dalším dílu. Tak jo, díky. Ahoj. Tak ahoj.